zima je podivná věc. Když přijde, tak jsou všichni rádi. Koulují se, staví sněhuláky, jezdí na sánkách, bruslí a vůbec dělají řadu zábavných věcí. Když ale trvá moc dlouho, tak už nikoho nebaví. Všichni jsou smutní a mají špatnou náladu. Co se stalo? Někdo umřel? To asi umřu já. Tuhle zimu fakt nepřežiju. Fakt? Tak to je skvělý. No tak, Ondřej. A jak jsou smutní, tak jsou také nemocní. Jako například já. Tati, vymačkáš můj citron? Vydrž kubíku. Ale rýma ještě jde. Já už vím, že jsou na světě mnohem horší nemoci. Například láska. Komu jednou budík zazvoní, že je láska na čase, bloudí jako kichot na koni, zastavit už nedá se, jen tuší, co hledá, klame ho zrák, nic neví, je věčný žák. On a ona dvakrát našli se, štěstí za dva mají mít, ale u nich navzdor matice sedmi má se násobit. A přesto, kdo doufá, těžko to vzdá, kdo hledá, ten vyhrává. To jeden plus jedna vzkazují nám, když osud tě přehlíží. Ach jo, co ti je? Aj, jímá mě deprese. Když si představím, jak dlouho budu muset čekat, než všechny tyhle holky přestanou nosit ty neformální svetry a bundy a než na nich zase budou vlát ty maličký sukínky a ty tílka s výstřihama a... Patryku, nech toho, už začínám slintat. Hele, podívej. Ty jo, pakže jedna vaštěvka nedělá jaro. Tomáši. Já jsem si asi zamiloval. Máš asi trošičku blbý. Čau, kočko, co děláš dneska večer? To tě nemusí zajímat, kocoure. Ach jo, já už budu mít před očima jenom ty její krásný vzorovaný šaty. Asi se ve mně probudil démon. Tak budu radši nech spát. Hele, já jsem si asi zase zamiloval. Ahoj, Eriško, co děláš dneska večer, kočko? Kristýno, já jsem ti říkala, že ty šaty jsou moc sexy. Teď je s tebe Patrik úplně hotovej. Prosím tě. Takový jako on mám na háku. Aby ses nedivila. Teď ti nedá pokoj. Ale dá. Hele, Kristýno, já ho znám, na mě to už zkoušel aspoň 1000krát. No, tak v tom případě ode mě dostane takovou lekci chlapeček, že na ní v životě nezapomene. Na tohle mám docela dobrý fígl. Fakt. Aha. A jaký? No, jestli chceš, tak já ti ho předvedu. Teda, když mi trochu helfneš. No, jasně. Pošleme do světa poplašnou zprávu. Tak a proč zrovna tenhle musí být tak hezký? Počkej, já myslím, že už Lukáše nemluješ. To já taky. Že jak se zdá, už tam zase lítám až po uši. Se cítím jaro. Tak ho někam pozvi. No, už vidím, jak to dopadne. Jako jak by mělo. Hele, jestli ty nejhezčí holka ze třídy nemáš na Lukáše, tak kdo potom zběre na mě? Lukáši. Čau, co chceš? Jenom my se bys třeba nechtěli jít dneska do kina. Do kina? Jo, to bych šel docela rád. No ale rozhodně ne s tebou. Co? S takovou nudnou šprtkou? Jak to vůbec mohla napadnout? Ale prosím tě, měj se, čau. Čau. No. Řekni mi, že jsem prý nudná šprtka. Jsem fakt tak nudná. No, mně nepřijdeš, ale kluci jsou v tomhle dost jiný. To si jako myslíš, že mám zlobit stejně jako oni?
Asi. No v tom případě se to budu muset naučit. Dáte si ještě něco, dámy? Já ne, díky. Já bych si dala dvojku červenýho. No? Ne, my jdeme do školy. Jana a moc by byl z tebe nadšený. No. Ale holky, tady je test manželského sexu. Nechcete si to udělat? Teď ne. A proč ne, když to máme za 5 minut svouknutý? No jasné. Jo, a tak rychle máš papír, jo? Tak šupni. Pánové, bacha, právě se tam řeší vaše sexuální dovednosti. Cože? Ale prosím vás, přece se nenecháme nějakým pošahaným testem rozházet. Radši mi řekněte, za co mám jít na ten ples v maskách. Lucin bejvalej nám poslal už takový štusek vstupenek. Ale já na žádnej ples nejdu. Rozmysli si to, Stando, to je VIP, Nobel společnost, to je šampaňský zdarma, bohatý rau. Fakt, jo, ukáž. No. Mohli bychom jít za filmový hrdiny, tady Standa by mohl být E.T. I já, hele, já jsem řekl, že na žádnej ples nejdu, jo. Dámy se královsky baví. Počkej, měli jste někdy představy o jiném muži? Jako sexuální, no jasně. Fakt? No povídej. Prostě, mami, teď ti to bude povídat. Ale mě to zajímá. A proč tam píše, že ne? Napiš si, že jo. Jeden bod. Dobrý, no. Předstírali jste někdy vyvrcholení? Někdy. No teda, chci říct jako, že občas jsem trochu víc zavzdychala, abych ho jako povzbudila. Tak neříkej mi, že jsi to nikdy nedělala. Já? Ne, nikdy. No, tak mě napiš 3 body a sobě jeden. Hele, já jsem řekla někdy, ne často, a to je Bčko. Bčko, 2 body, dobře, no. No. A spočítej Lucko. Jo. A sebe taky. Lucka má 45. Tak? Jo. Tvůj partnerský život začal, těší se dobrému zdraví a čeká tě pěkné manželství. No a hle, hned jsem klidnější, když to takhle tady píšou, že jo? A co tam mám já? Kolik máš bodů? 24. Tak to máme tady. Tvůj vztah se nachází ve fázi apatie, vášeň vyprchala a zvyk je jediný motor manželství. No, pěkně chladný motor. Hele, jdem. Já čtu jenom, co tady píšu. Tak jsme se pobavili a jdeme do školy. Ahoj, lásko. Ahoj, kluci. Ahoj, ahoj. Děnko, budeš ho mít na baru. Díky, ahoj. Ahoj. Můžete nás nechat s Ondrou chvíli o samotě? Jasně, milady. Hele, Ondro, potřebuji, abys mi s něčím pomohl. Jo? A s čím jako? Jsi takovej oblíbený, máš spoustu nápadů. Hele, segra, skrač to, o co jde. Prostě, chtěla bych umět takový ty věci, co děláte s klukama. Zkracování židlí, namydlený schody a tak. No prostě už nechci být tak nudně hodná, jako jsem byl. A můžeš mi říct, co tě tak náhle přivedlo k rozumu? Tak to nemůžu. Aha, tak si to nech. Kdy chceš začít? No kdy, hned teď samozřejmě. Ale víš, že za rychlokurs je příplatek 2 luxování? Jsi strašný vyděrač. No dobře, já tě potve. Co mě naučíš? Tak jestli chceš získat profesionalitu v tom, čemu se říká tak trochu zastarale zlobení, tak musíš rozvíjet zvrácenou mysl. Máš zvrácenou mysl? Tak to se obávám, že ne. Taky si myslím. Tak aby jsme se o tom přesvědčili, tak ti udělám grázu vstupní test. Až ti řeknu teď, tak uděláš tu nejpodlejší věc, která tě napadne. Teď! Dát někomu na žvěkačku čili, aby ho to hodně pálilo. No skvělý. Ani Kubu by nenapadl tak geniální vtípek. Vítej na úrovni 0. Nejlepší na vtípcích úrovně 1 je to, že jsou snadno uskutečnitelní. Nazdar, Dané. Jak je? Jo? Ještě budu prosím. Ještě budu prosím.
napsal? Kdo to byl? Ondro. Co to študuješ? Ale zjišťuju, jaký mají naše ženy sexuální život. No a co, je tam něco zajímavého? No ale jo. Například to, že Soňa při sexu předstírá orgasmus a že sní o jiných chlapech. Kecej. Jo, no, tady si to sama napsala. A máš taky výsledky Lucie? Jo, ta je v pohodě. Napsala Ačko, tak to znamená, že to nedělá. No, mezi váma je to dobrý, ale já jsem v hajzlu. Ale neber to tak vážně, přece se nebudeš trápit nad výsledkem nějakého přiblblýho testu. A navíc znáš Soňu, určitě chtěla ženský pobavit. Ale já myslím, že o tom by ona nežertovala. Ber to sportovně. Vám se to mluví, ale při těch představách těch lidí, co se jí ženou v hlavě přitom, tak já vlastně nevím, s kým spím. Třeba s nějakým černochem nebo se dvěma. No, možná s celým kmenem, tak... Stando. Honzo, jestli ona k tomu potřebuje fantazie, tak k čemu jsem potom já? No, nedělej z toho drama. Takové věci se v manželství stávají. Teda v některých. No, a proč rovna v tom jím? Chápete, že ona mě vlastně podvádí? Že jsem něco jako... virtuální paroháč? Prosím tě, neboj se, mám to vymyšlen. Jasně, že budu nenápadná. Prosím tě, už jde, tak já končím, jo? Měj se. Ahoj. Lucie, teď ne, musím s pískem. Promiň. Slastě a strasti tě... těhotenství vrvíš než takovýhle brák. To není pro mě, to je pro Kristýnu, víš. Je to je pro Kristýnu. Mm-hmm. Aha, a ona je těhotná, nebo co? Ne, není těhotná. No tak proč? Tomáši, prosím tě, vrátí. No nedám ti to, dokud mi neřekneš proč. Já jsem slíbila, že to neřeknu. A když ti nikdo nechce, aby si jí práskl, stačí jen tak trochu naznačit. Dobře. Hele, jde o to, že Kristýna není jako ostatní holky. A v otázkách milostných vztahů je dost konzervativní. Kristýna. Mm-hmm. Říkala, že nebude spát s někým, o kom nebude přesvědčená, že by mohl být otcem jejich dětí. Jo, tak to tě tahá za fusekli. Ne, Tomáši, opravdu, když jsme spolu, tak se baví jenom o dětech. Já myslím, že kdyby mohla, tak už by teď nějaký měla. No tak to je zajímavý. Hlavně to prosím tě, nikomu neříkej, jo. No, hrob je proti mě drbná. Yeah. Patriku? No, mám pro tebe zajímavý info o Kristýně. Myslím, že si ti to moc líbit nebude. Ahoj, Kristý. Tak myslím, že se chytil. Tak jsem tady. No super. Čeká tě povýšení na druhou úroveň. Nejlepší místo na procvičení forku úrovně 2 je kuchyně. Napadá ti nějaký brutální vtípek v kuchyni, co? Zavřít plyn? No skvělý, jsem fakt ohromenej. A to ti napadlo samotnou, nebo jsi to viděla v kostičkách, co? No, do mě to připadá vtipný. Ha, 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 ha. No to teda fakt vtipný. Prosím tě, Terezu, dávej pozor, jo. Teď si procvičíme takzvaný tatarkový vtípek. Já už si to píšu. Dobře? Takže, na tento vtípek bude potřeba tatarka, lžička a zubní pasta. Poté, co vyprázdníme část sklenice, pak do ní vymačkáme pastu. Pečlivě zamícháme. Opět uzavřeme. No možná to nebude nic moc, ale na zubní káz je to jako balzám. No a je to hotový.
A jelikož máme zítra hranolky a sejr, tak naše plody usilí uvidíme velmi brzo, že ano? A doufám, že nemusím připomínat, že všechno, co se tady stalo, je přísně tajný. Jasně. Tak, a teď můžeme jít zpátky. Tady potom. Já vůbec nechápu, co na tom vidíš. Bejt fotrem 17. V 17 to bych se musel zbláznit, kamaráde. I v 23 bych se musel zastřelit. Tak vidíš. No to vidím, ale něco jiného než ty. Jo, a co? Jsou pro mě důležité informace o té Kristýně. S těma informacemi se jí dostanu pod sukni, rozumíš? Já úplně vidím ty její zvrhlý oči a tu maličkou pusu, jak říká, ty bejku, staň se otcem jejich dětí! Tak nepřiháněj tady, Kuba. Ale prosím tě, ten o tom nemá ani šajn, že jo? Náhodou mám, by si viděl. No, ty jsi na to expert, to víš, že jo, ty. Hele, nemoď mi bráchu. Hele, hele, už jdou. Dělej, dej mi ruku. Ne! Pecku, přesaň, dostaneš žvejkačku. Nejsem prce. No jo, to mi jenom ujelo. Tak. Dobře, ty žvejkačky budou dvě a s obrázkama. Dobře, s obrázkama, ty pánde. Ahoj, holky. Ahoj, Patriku, co se ti stalo? Co? No. Jo, no co by se stalo, my se takhle procházíme jako vždycky, viď? Že jsem si nikdy nevšimla. Ne? No, já to totiž málo říkám. Oni potom si lidi myslí, že jsem nějaký divný, že takhle chodím s dětma ven, ale já si myslím, že mít rád děti, na tom není nic špatného, nemám pravdu. Vůbec? Já je mám taky moc ráda. No, opravdu? No tak to bychom si o nich někdy mohli popovídat o těch ušácích malejch. Jasně. No tak se domluvíme, no já tady jenom prcka hodím do školy a... No my půjdem, on je tady s tady Kristýny ještě takový nervózní. Já zírám. Já jsem ti říkala, že to s Patrikem nebude jednoduchý. Nevadí, přitvrdíme. Pánové, tak teď už je to jasný. Moje manželství je u konce. Stalo se něco? No, včera jsme na to se Soňou normálně... Jako vlítli? No, vlítli, no. A bylo to dobrý, já jsem se začal rozpalovat, ona začala vzdychat, že? Ale pak začala křičet strašně nahlas a mě to najednou došlo. Myslí na někoho jinýho. To mě trošku rozhodilo, tak jsem na ní zahřoval. Buď sticha, sakra! No, takhle si to, že? No, tak jsem to radši utnul a šel jsem spát do kuchyně. Hele, dejte mi kafe, já jsem se vůbec nevyspal. Filipe. Jo? Tak já už svoji ženu neuspokoju, jo. Tak si musí představovat nějaký fantazie. Já jsem si myslel, že nám to vydrží celý život. Stačilo 19 let a je z toho epizoda. Klid, Edo, to přece neznamená konec manželství. Víš, čím je problém, že tě má Soňa pořád vedle sebe? Co se jí denně, to se časem přejí. Už jí patřičně, ne to, nestimuluješ. Jo, nestimuluješ. No. Počkejte, není to právě to, co ženský chtějí? Jistotu? Že mají každý večer po svým boku manžela? Ne. To jenom říkají, že chtějí, ale ve skutečnosti toužejí potom být neustále překvapovaný. Každý den znova. Má pravdu, po čem nejvíc toužíme? Po tom, co nemáme. A protože tě má Soňa denně doma, no, tak touží po jiným. Tak to si mám k tomu vzít masku, nebo co? K masce to není, člověče. Musíš jenom Soňu přesvědčit, že už tě nemá tak stoprocentně, že by o tebe mohla přijít. No jo, to je všechno hezký, ale pořád mi neříkáš, jak na to. Musíš svýmu životu dodat trošku záhadnosti, protože ty jsi záhadný asi jako tady ten půl litr. No, tak já zkusím nějakou záhadu vymyslet. Tak se mi líbíš, chlapče. Z hůru a z chutí do dalších šťastných let společného života. Prosím tě, co blbneš? Dej to sem. Děje se něco? Jo, děje. Náš vztah s Edou je na bodu mrazu. Jakože už nezatápíte, jo? Lucie, nedělej si legraci. Je to vážný. No? Takže jak jsem ti říkala, že Eda je čistý testosteron, že by jako mohl pořád. Mhm. No. Tak to bývávalo. Jakože teď už ne? Přesně. Už v tom není ani soustředění, ani vzrušení, dokonce ani vychování. Víš, co mi včera udělal, když jsme to? Když to bylo nejhezčí, tak najednou zařval. Buď ticha! Zvednul se a odešel. Tak co tomu říkáš? Kecáš. Ne? Co tomu říkáš? Já nevím, tak
A nepřehrávala si trochu? Víš, jak jsme se o tom bavili minulé? Ale vůbec tak... ne. Ne, přísahám. A kdyby si viděla, jak se na mě díval, pozoroval mě jako nějakou laboratorní myš, bylo to úplně nechutné. Třeba měl jenom špatný den, já bych tomu nepřikládala nějakou důležitost. Ale Lucie, ty Edu neznáš. Pro Edu jsou na světě dvě posvátné věci. Tou jednou je fotbal a tou druhou sex. Dovedeš si představit, jak Eda vstává od televize, když jeho vlastní tým kope penaltu? No, tak vidíš. To má určitě nějaký důvod. No jasně, že to má důvod. To je jasný. Už ho prostě nevzrušuju. Ale Soňo, dobře víš, že jsou to hlouposti, to není pravda. To se přece stává milionům párů. To je jasný, teď to není nic iracionálního. Prostě já vím, že když v nějakém vztahu skončil sex, tak skončilo všechno. A to se stalo nám. Prosím tě, sedni si, uklidni si a poslouchej mě. Víš, co teďka udělej? Zvedni telefon, zavolej Edovi, dejte si schůzku třeba někde na obědě a zkus se ho nenápadně zeptat, jestli nemá nějaký problém. Víš, třeba v práci, nebo s Patrikem, nebo ve firmě a tak. No a zjistíš víc, tak teprve dělej závěry, jo? No. Edo, ahoj. Co kdybychom šli spolu na oběd? No já nevím, to je jedno. Hlavně, aby tam vařili. Sportbar. No tak dobře, tak po 12, jo? Tak papa. No tak vidíš, a je to. Jestli vidím, to se ještě uvidí. Já ti držím palce, běžím domů vařit a pak mi to všechno povyprávíš, jo? Pa. Ahoj. Taky na přidání, ne? Tak. Dobré chutnání. A bez povídání. Aha. Dobrou chuť. Hm. Dík. Tak. Tatarku? Ne, já dneska nechci, já mám žaludek jako na vodě. Já se taky nedám. Nemám chuť. Něco jsi snědla? Jo, asi jo, ale to bude dobrý. Terezo, zapomněl jsem ti říct, že vtípky na druhý úrovni v sobě mají charakteristický riziko, takže je dost možný, že ti potom někdo může proplesknout. Dobrý? Aha. Jo. Mhm. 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 Fuj. Děje se něco? Mňam, ta tatarka krásně pění. Či, není ta tatarka nějaká divná? Ne, ta tatarka není divná. Ona má jenom takovou mentolovou příchuť. Ty jsi vlastně nedal proč? Ondro. Jdi do koupelny a připrav si štětu. Co víš? Já? No. Jdu otevřít, jo? Ahoj, můžu dál? Ahoj, Patriku. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Patriku. Čau, co je? Nemohl bych si skočit do koupelny, chtěl bych se před odpoledkou trošku sprchnout. No jasně, tak běž nahoru teda, jestli už to táta vyřešil s Ondrou. Budeš něco potřebovat? Asi jo, kamaráde, asi jo. Ahoj, můžu dál? Ahoj, Kristýna. Tak tohle mi budeš muset vyprávět. Si píš. Co? Povídej. Prožil jsem si peklo, kamaráde. Jak jako? No, podařilo se jít na rande s Kristýnou, ale
Ona přijela s kočárkem a v tom nějaký dítě, že prej kamarádka potřebovala hodinu toho sviště pohlídat. Jestli mi to nevadí, no tak co jsem na to asi měl říct? Že ti to nevadí. No jistě, že mi to nevadí, co jiného mi taky zbejvalo po tom, co jsme ráno udělali tu etídu s Kubou. No jenom, že teď to dítě, já na to koukal, dělal jsem, že mě to zajímá, viď? A pak, že se blejsknu. Tak jsem ho to vyndal takhle z toho, viď? No a jsem si to takhle posadil na ty kolena, že to trošku pohoupu, no a ono mě pochcelo. Fuj. Takže mi chci říct, že ho počurala. Měl kalhoty, úplně dur. A hlavně se tvářil, jako by se nic nestalo, kdyby se ho viděla. Ale hele, nic nepoznala, já jsem zachoval kamennou tvář, jsem byl tajemný jak Karl Stein, to víš. No ale jak jsme tam seděli v té kose, no tak mě začaly ty chcánky namrzat na nohy. No a pak, že teda půjdem, no dalo mi to práci se vůbec zvednout, na to, se odlepit od té lavičky. Takže ze svádění nebylo nic. No právě naopak. Já jsem začal velmi důmyslnou nátlakovou metodou, víš, toto plození a rodičovství a tak. No a? No a byl jsem úspěšný. Nekecej. No, čistě, nakonec se mě sama zeptala, jestli s ní nechci mít děti. Jo, jo, kamaráde, brány sexu se mi začínají pomaličku otvírat. Podívej. Já snad špatně slyším. Ty jsi mu sama nabídla sex. No jo, tak musela jsem, jinak by mi nedal pokoj. No ale je ti jasný, že teď ti ho nedá tuplem. Teď ani nechci, musím to dotáhnout do konce. Počkej, ty se s ním chceš fakt vyspat? No ani omelem, blázníš. Jenom potřebuju, aby si myslel, že už má splnění svýho snu na dosah a až to bude nejmín čekat, udeřím. Akorát nevím, kde. No, naši jdou dneska večer na ples. Takže mi chceš říct, že celý barák bude prázdnej. V tom případě mi rozestel naklepej polštáře, protože postel tvých rodičů zažije něco, co ještě nikdy nezažila! Obzvlášť velký pozor, čeká tě zasvěcení na nejvyšší úroveň. Teď ti ukážu mistrovský kousek. Jo, dobře, hned jsem tady, jo? Je, ahoj, slušňačko. Slušňačko? Myslím, že se s vámi trochu spletne. Ale neříkej. Jo, splet, já ti to dokážu. Hele, a co teda uděláš? Vypustíš ve třídě mouchu? Tak to ještě uvidíš. Teda zajírám, prosím tě, nemrmlej, nemáme moc času. Nejdřív si vyber nějakou svoji oběť. Napadá ti někdo? Aneška? Aneška? Tak to musíme jednat rychle. Tohle je řetězový vtípek. Aby jsme ho dovedli do konce, tak na to bude potřeba. Lepidlo a petarda. Tak, to bude hned. No, dělej. Jo, ježiš. Jo, to se přilepí. Dneska budeme mluvit o něčem, co by se v našem životě mělo daleko víc uplatňovat. A to je odpuštění. Odpuštění je něco, co tenhle svět zná, ale čeho je velice těžké dosáhnout. Protože, jak sami víte, tak každého z nás občas přepadne nával zlosti a potom je mnohem snazší někoho potrestat, než mít soucit a odpustit mu. A taky pokud máme někomu odpustit, tak to znamená, že musíme být lepší než ti, kterým odpouštíme. Hej, Terezu, v mistrovském kousku se musíš dát pozor na každou blbost. Učitel nám nejdřív něco vysvětluje a potom nám dá na vypracování 5 minut. A teď bych ráda, abyste se zamysleli a napsali do sešitů, co pro vás znamená odpuštění a proč si myslíte, že je tak důležité. Stačí mi krátký odstaveček. Máte na to 5 minut. Teď si sedne a začne opravovat nějakou písemku. Je nutný počkat, aby lepidlo udělalo svoje. A teď můžeme přejít na fázi 2.
Bobo, prosím tě, co to máš na sobě za blbost? To by se to nelíbí, to by se to nezdá vtipný. Jestli nechceš být zatrapnýho, tak to radši nech doma. Pánové, králem karnevalu bude stejně Eduard Procházka. No, tak to se ještě uvidí, Edo. Teď ty nemáš ani kostým. Kostým, prosím tě, něco vymyslím. No, tak to jsem zvědavej, začni teď. No, ten ples organizují Američané, že jo? Tak co kdybychom šli za Sochy svobody? Nebo za hamburgery. To mají Američani rádi. Jasně, a polijem se žlutou a červenou barvou jako kečup a hoštice. No tak já se ničím polejovat nebudu. A vůbec, Edo, ty seš nějak moc rozvernej. Tebe ta manželská krize hodně rychle přešla. No přešla. Víte, jak jste mi říkali, abych byl tajemnej? Tak to funguje stoprocentně. Fakt, jo. Vzal jsem Soňu na oběd a celou dobu jsem osnoval virtuální pletky. No, posílal jsem sám sobě SMSky a tvářil se u toho jak Milius. Přál bych vám vidět její obličej. No, tak to bude mít příležitost. Právě jde. Pořád si psal SMSky, ani na fotbal se nepodívám. Já ti říkám, že někoho má. Prosím tě, Eda, aby někoho měl. No, podívej se, buď klidná, je tady. No, to nic neznamená. Počkej, lupáčku. Ano jo. Ne, teďka nemůžu. Ty zavěs, ty. Papa, ahoj. Je, ahoj. Vy jste tady? No. A dámské sezení. Neměli jste už jedno včera? Honzo, prosím tě, k tomu karnevalu. Mně se na něj moc nechce. Něco se děje? Ale ne, nic se neděje, ale já jsem nějaká poslední dobou unavená, nestíhám nic. Tak tam klidně běžte sami s klukama, mě to nevadí. To je hloupost, přece tam nepůjdeme sami. No proč ne, uděláme si zase pánskou jízdu. Kočí, dneska mě nečekej, asi se zdržíme. No ale dejte pozor, abyste nedopadli jako v Mogambu. Prosím tě, uděláš nám tři kafe? Jasně. Dík. Soňa je pěkně naštvaná, co? Ona, Edo, nemá být naštvaná. Ona má mít o tobě iluze, ona má po tobě toužit, víš? A ty se chováš jako 13letý idiot. Ne, je nadšo mě, myslí, že je o mě zájem. Viděli jste to nadšení, že nebude večer se mnou? Už se to ani nesnaží skrývat. Určitě tam jde s tou druhou, to je jasný. Prosím tě, nefantazíruj, jde tam s Honzou a se Standou, že? No to je záruka. No. Jako kdybys nevěděla, že všichni chlapi jsou stejní jako přes kopírák. Prosím tě, uklidni se. Určitě ho chlapi kreju, určitě, to je jasný. Jo. Mě úplně bolí břicho, když si představím, jak se muchluje s nějakou jinou. No tak hele, tak si nic nepředstavuj a břicho tě přestane bolet. Ne, máš pravdu. Je potřeba se k tomu postavit čelem. Jo. Mami, prosím tě, co jí to říkáš? Vždyť se vůbec nic neděje. Jak to, že se nic neděje? No, neděje. Samozřejmě, že se děje. To tady mám jenom tak sedět a dívat se, jak mi Eda odejde s nějakou jinou. Prosím tě, vidíš to, máme, co jsi způsobila? Co bych dala za to, abych na tom plese mohla být? A vidět tu couru na vlastní oči. To je ono. Načapat ho in flagranti, aby si nemohl vymýšlet nějaký bachorky. Tak dobře, půjdeme na ten ples všechny tři, jo? Aby si se přesvědčila na vlastní oči, že je to všechno čirej nesmysl. Prosím tě, když mě uvidí, tak se nic nelajsne, to je jasný. Jak uvidí? Tě neuvidí? Je to přece ples v maskách. No jo. Patriku! Co to je? Co je? Když máš čistý povlečení, tak si to převleč. Ale prosím tě, vůbec nebude potřeba. No hlavně tady nic nerozbijte, táta by mě zbyl. Neboj, budem řádit, ale tahle ta postel, ta něco vydrží. Prosím tě, podej mi tu tašku. Co to máš? Ale ukáž, trocha romantiky, to víš, aby mě neutekla hned na začátku. Na tenhle večer se připravuju od 5 let. Dal jsem za to všechny svoje peníze. Hele, co myslíš? Měl bych začít banánovým nebo bez příchutě? No hlavně, no třeba s vroubkama, ale hlavně nějakým. Víš, co se říká? Stačí jedna kapka. A je z tebe, taťka, to znám. Nejsem sebevrah. Už jde. To bude ona. A jde se na to. Ty hří pohled. Zastavte mě. Ty
Bracho, víš jistě, že jsme se trefili do těch kostýmů? Senato, jdeme domů. Ne, ne, když už jsme tady, tak si to užijeme. Spak nevidíš, jak jsme trapný? To je mně jedno. Rozhodně se nemíním vrátit zpátky za Soňou. Pojďte, dáme si něco na baru. Vidíte to pouťový trio? Ty teda vypadá. Tohle bude ještě zábavnější, než jsem si myslela. Já jsem věřila, že Honza ví, co je to ples v maskách. To je trapas. A podívej se na Edu. Je sám. Žádná druhá s ním není. No počkej, třeba si šla napudrovat nos. Prosím tě. Holky, můžete mi říct, za co jde Standa? Jestli je tady Eda sám, tak si ho proklepnu. Co chceš dělat? To uvidíš. A můj zajček. Ahoj. Ahoj. Je to tady pěkné, že? Da, da. Totiž ano. Vy asi nejste zdejší, že? Nět, já z Ruska. Jmenuji se Nina. Ninočka. Da. I jak tě zavut, zajček? Mě zavut Eduard. Eda. Jeda. Budeme si tykat? No, konečno. Pošli zatancovat. Jeda. Ninačka. Jsem Jane. Ahoj, já jsem Jan. John Horák. Fajn. Nechceš mě pozvat na drink? Nechci. Nechci být nezdvořilý, ale já jsem ženatý. To je OK. Nemusíš být tak upjatý. Come on. Sorry, madam. Excuse me. Červená karkulka, to mám. Z Barandova jsem si to učil. Já si to hned myslela. Akorát jsem si nebyla jistá, jestli nejste vlk převlečený za karkulku. Ne, tak vlk by musel být klupatek. Jeda, co kdybychom zašli ke mně domů? U mě krasivá je komnata. Já nevím, no. Boj se, zač. Zajíček, no. Ninočko. Padaš tím minutočku, počkej, chvilku, já si odskočím na záchod, pak se vrátím a rozjedeme to, jo? Je, tak zatím. Jen počkej, zajček. Vito, už to nesu! Můžeš vstoupit. Dcera Patriku? Já jsem chtěl, já jsem chtěl, aby se ti to na poprvé líbilo. S tebou určitě, miláčku. Nedáš si šampáňu? Ale jenom malinko, protože já bych si to s tebou chtěla dneska strašně užít. Ježiš, ty mě překvapuješ.
Na nás? Ani nevíš, jak jsem se na tenhle ten den těšil. To já přece taky, miláčku. No tak teď už máme jenom jeden úkol. Rozmyslet si, co myslíš, s banánem nebo bez příchutě? No tak snad žádnej. Boží, ty to chceš dělat bez... Ale miláčku, jak jinak bychom přece měli děťátko, no? No jo. Nebo ty už ho nechceš? Ale ježiš, chci, jenom jestli bychom si to neměli vyzkoušet tak nějak na nečisto, aby jsme zjistili, jestli ale vlastně si k sobě hodíme. Prosím tě, to víš, že se k sobě hodíme navíc. Já ho chci, ty ho chceš. Já mám taky spočítaný, že dneska je ten úplně nejlepší den, víš? Jo, no a co nemoc, co nemoci, no? To přece, to tomu dítěti nemůžeš takhle hned ze začátku, co? To jako, že já jsem nemocná, nemocná. Ale ne, třeba já, že jo, to dneska chytneš kdekoliv, v cukrárně, já nevím, v Lahutkách, u doktora třeba. No tak, tak jak myslíš, tak ještě počkáme, jo? Ale ne, počkej, takhle jsem to zase nemyslel, ale neblázni, když stačí jenom... Patriku, já se s ochranou prostě milovat nebudu. Ty, který nevede k početí dítěte, je nečistý. No dobře, ať je teda potvím, protože já už to nevydržím. Osude, co jsi to pro mě přichystal, Počkej, ještě požehnání, víš? Jaký požehnání? No, přece bys nechtěl mít dítě bez posvěcení, co? Ne? Bratře Erineji? Jste, pane, já se omlouvám, ale na tohleto já prostě nemám. Promiňte, bratře Erinej. Dík, mrázku, to bylo vachous. Byl jsi dobrý. Za lahvinku rumu? Kdo by nebyl. Ale stejně to škoda, že se to muselo tak nějak utnout. Na některé věci by se nedívalo špatně. Jo, no. Hele, víš co, mrázku? Dej si radši odchod, jo? Počkej. Mnou bys to měla i s požehnáním. Tady máme našeho Don Juana. Tak co, jak to včera šlo? Vzal jsi za město? No, tak nějak. No Edo, prosím tě, jak jsi mohl něco takovýhleho Soně udělat? Já tě nepoznávám. A ba ne, kluci, já jsem to nemohl udělat. Nakonec jsem utekl jak nějaký kluk. No, já jsem vás viděl odcházet. No jo, ale já jsem se pak vymluvil a vzal jsem roha. No to ti něco povím, to je dobře. A dobře. Já nedokážu být nevěrný. A záhadný už vůbec ne. Možná kvůli tomu Soňu ztratím, ale je to tak. A nic nestratíš. Ale jo, když jsem přišel domů, tak tam nebyla. To už nejsou žádný fantazie, ale ona prostě má někoho z masa a kostí. A já se z toho zblázním. Nezblázníš, to zvládnem. Zvládnem to. A na to se napijeme. Pánové. Domácí. Slyšel jsem, že Soňa běsní kvůli tomu s tou Aneškou. Taky jsem něco takového slyšel. No, Teres asi to pěkně odskáče. Ale myslíš, že se přizná? Všichni na svoje místa. Máme hodně práce. Vyndejte si učebnici českého jazyka, otevřete si je na straně 53. A sešity. Proč se na mě tak díváš? Tak se děje, co se děje, nesmíš se přiznat. Ty s tou židlí pro Anešku nemáš nic společného. Navíc nechci ztratit kamarádku. Lucie, na minutku. Tak vážení, včera se stal velmi vážný incident. Vy víte, o čem mluvím. Kdo to byl? Na něco jsem se ptala a čekám na odpověď. Jestli se viník nepřizná, tak si to odskáčete všichni. Kdo to byl? Teresko, teď není čas na otázky. Já se na nic neptám. Byla jsem to já. Jseš si jistá? Protože jde o velmi vážný přestupek. Je to na snížený stupeň schování. Ona lže. To jsem byl já.
Ne, byl jsem to já. Já jsem to byl. Já jsem to udělala. Ne. To jsem byl já. Já taky. Já jsem to byl. Já to udělal. Já jsem to byl. Já. Ne, byla jsem to já. Ne, já. To jsem byla já. Já taky. Ne, to jsem udělal já. Společnost mrtvých básníků. Ten film jsem viděla mnohokrát, ale takhle na život to je fakt cílo. No, tak se to odnesete všichni. A Aneška vám uloží trest. Já? No, já nevím. Dobře. To, co jste udělali, bylo velmi špatné, protože ta sukně byla moje oblíbená. Ale v té hodině jsme zrovna mluvili o odpuštění, tak si myslím, že bych vám měla jít příkladem. Takže děti, já vám to odpouštím. Aneško. Aneško! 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 Štěstí, že jsi nemluvila o nastavení druhé tváře. Posaďte se. Hele, ale já nemím v záloze toho Mrázka. Tak vůbec nevím, co bych tam s ním dělala. Já jsem ti říkala, že to s Patrikem nebude jednoduché. Je, ahoj miláčku. Nazdar. Je, Patriku, ty se na mě asi zlobíš, veď? Jo, se ti moc omlouvám, já vím, že jsem ti to měla všechno říct o tom požehnání a tak, že jsi se asi lekl, viď? No hele, ale už se to nestane. To bych prosil, to bych prosil. No a navíc už to teďka všechno víš, tak... Toho chlapa chceš pozvat znova? No jistě, bratr Erinej je skvělý člověk. Já vás seznámím, uvidíš, že si budete moc rozumět. No tak to teda v žádném případě, já nejsem žádný úchylák. A vůbec, co si to o mě myslíš? Jestli je tady někdo nenormální, tak seš to jedině ty. Promiň teda, miláčku, co to říkáš? Neříkej mi miláčku, jasný, neříkej mi miláčku. Takže mezi náma je... Mezi náma je konec. A vyhybej se mi obloukem. Nekoukej. No vydat. Neříkala jsem, že až s ním skončím, tak mě bude prosit, abych ho nechala. Ach, Edo, teď jsem stará a zatrápená práce. Edo, mohl bys na minutku? Na minutku, jo. Tak co? Jaký byl včera ples? Normální, dal jsem si skleničku a šel jsem domů. A nic zajímavějšího mi neřekneš? Zajímavějšího? Ne. A co, třeba to cukrování s tou Ruskou? S jakou Ruskou? Já nevím, o čem mluvíš. Já jsem to totiž viděla, víš? Na vlastní oči. Ty jsi tam byla? No, Eďoušku, představ si, že ta Ruska jsem byla já. Bohužel, protože jsem si mohla ušetřit zážitek, jak mě můj manžel málem podved. No tak jestli tady někdo někoho podvádí, tak seš to ty. Fingovaný vzrušení, různý sexuální představy, co? Co to meleš? Jo, melu? Já na to mám důkaz. Honzo, prosím tě, kde je ten časák s tím testem? Počkej, ty mi chceš říct, že všechny tyhle blbosti vyvádíš jenom kvůli tomu testu? No jistě. Dovedeš si představit, jak je chlapovi, když se dozví, že jeho ženská dělá takovýhle věci? Edo, ale já jsem si dělala legraci. A kvůli holkám, aby jsme se pobavili. Prosím tě, tak jestli jsem trochu víc zavzdychala někdy v posteli, tak to jenom proto, aby jsme se to víc užili. A to dělají všechny ženský. Edo. Ne. Všechny ne. Třeba Honzova Lucka to nedělá, víš? Já nevím, co jsi smyslel, nebo co ti nakukali, ale já chci, aby si věděl jednu věc. Ty jsi jediný chlap na světě, který ho miluju. A nejsem si jistá, že po světě chodí někdo další, kdo by mě dokázal udělat tak šťastnou jako ty. No,
Já jsem, no, si to myslel, mě to bylo divný. A co kdybychom si teď šli trošku domů zarelaxovat? Zarelaxovat. No, tak to si ještě rozmyslím. Moc se při tom relaxování neotlačte, hrdličky. No jo, počkej, ale jestliže Soňa byla ta Ruska, kdo potom byla ta Američanka?